Ahoj všichni, v tomhle videu vám ukážu, jak vznikal absolutně úplně ten největší projekt, který se kdy v mém životě odehrál. Natáčení nejnovějšího videoklipu Zmije. V tomhle videu vidíte, kolik zatím vším bylo práce a kolik skvělých lidí se na tom podílelo, takže já hned v úvodu chci poděkovat všem, co na natáčení byli a co pomohli. Takže začínáme, už děláme outfity. Turu. Jej, no Luky, já vím, že se do toho vžíváš, ale to bylo fakt jako blízko. To bylo fakt jako blízko. Tak, začínali jsme v poledne u nás doma tvořit outfity. Co pak do toho bude budu dostávat možná? To už je detail. Měla jsem jasnou představu, chtěla jsem, aby to bylo temný, černý, hodně řetězy, stříbrný doplňky. Takže už jsme pokročili s outfitem a koukejte na ní. Wow. A budeme to natáčet ze zadu, už tam mám. Hele, ale ono to ze zadu vypadá ještě líp. To vypadá jak Balenciaga. Takže už jsme pokročili v make-upu. Teďkom děláme kontury, potom dáme už jenom tvářenku, nalepíme řasy a uděláme rty. Jo. No a časově to vychází zatím dobře, nebo jako za hoďku už máme sraz s ostatníma, musíme to naložit do auta, ale ještě máme tak pár minut na make-up, takže... Jo. Ale už jsme skoro u konce. Cestu na místo jsme nijak nenatáčeli, prostě jsme všichni sedli do auta a jeli jsme asi 50 minut od Brna do velkých skladových hal. To za chvilku všechno uvidíte a takhle to vypadalo v šatni. Tak tady máme specialistku, která Aničce pálí vlasy na... Hairdresser. 180. Jako zatím je tady zmatek, takže já se těším, až jim řeknu, o co vlastně jde, protože spousta lidí vůbec neví, jakoby, co tady dělají, prakticky. Klárka je nějaká důležitá. To je česací pana Aničko. Ne, Aničko, jak se cítíš? Hlavně stojí, ale že víš. Jo, to je úplně prostě, ona je taková ta... Aničko, jak se cítíš, jaký máš pocity? Teďka jsem dostala dáreček z Vinofol, takže děkujeme za podporu tohle videoklipu. Tak děkujeme za podporu tohle videoklipu. Hi. Takže tady máme outfity pro Aničku, tady Anet má šperky. A tady je porota, která zhodnocuje... 60 lidí. Tady v tenhle moment jsme začali připravovat první scénu, která byla ze všech asi úplně nejkomplikovanější, protože obsahovala 25 lidí. Museli jsme vytvořit takový geometrický útvar prostě. Záškodník takzvaně. Jo, měli jsme naprosto nejlepší catering na světě. Od Kongusto Catering rozhodně vám hodím dolů do popisku a link na ně, protože tahle služba byla naprosto geniální. Moc dobré. Johankýz! Nebývá sladké, no. Jak se cítíš, Johanko? Těšíš se? Zdravím vás z Kontrast TV, právě jdeme natáčet vlog Aničce. Právě stojíme v prvním postavení na první záběr a je to super švanda, užíváme si to. Hej, tady je mega moc mlhy, nic nevidím už. Těšíme se. Je. Moc se těším. Použili jsme spousty mlhovače. Protože ten prostor byl opravdu velký, takže jsme chtěli tu atmosféru opravdu naladit tak jako děsivou. Tak a tady už všichni stojíme. Takhle ten tvar vypadal. Všichni jsme na sobě měli černý oblečení a byla tam fakt velká zima, takže všechny holky, co stojí tam v těch tílečkách, tak nebylo to úplně nejpříjemnější. Řekni, ahoj video. Ahoj video. To je pro pojišťovnu. Co? To je pro pojišťovnu. Takže máme po první scéně, jsme brutálně zmrzlí, ale jako myslím, že to bude hezký. Věřím tomu, že Ondra to krásně natočil. Vzhledem k tomu, že vlastně tady je tolik mlhy, že já jsem neviděla tu kameru, tak ani nevím, jestli jsem se dívala do kamery. Těžko říct, pojďme se podívat za ostatníma. Ten čas ubíhal rychle, mně se zdálo, že jsme to natáčeli tak 5 minut, ale ve skutečnosti jsme to natáčeli skoro 2 hodiny. Jenom tuhle první úvodní scénu, která v tom klipu je prostě pár sekund, což je úplně crazy. No ale hlavně, co byl problém, tak my jsme tu scénu přetáčeli ještě jednou, jelikož jsme stáli v tom tvaru dál, než jsem si původně představovala, že ten záběr bude vypadat. A bohužel by se to nedalo nějak oříznout, takže jsme ji museli natočit ještě jednou.
stále se na mě strašně bavila. Fakt jsem se do toho úplně vžila. Tak stejně tak jako do ostatních těch scén, ale prostě ve mně ta písnička tak rezonuje, že jsem si strašně užila tady ty lipsingy. Já jsem Baru SH a dneska jsem tady s Anet Marie. A jak se ti zatím líbí natáčení? Zatím je to super, čekám na další stránky, máme za sebou myslím dvě, takže uvidíme, jak to půjde dál. Je trošku zima, ale dá se to zvládnout. Vždycky se jdu zahřát tady. Utopení! Ty máš tomhle videoklipu fakt hlavní roli, tak jak jsi reagoval, když ti to Anička napsala? Byla jsem ráda se zkusím něco novýho, takže jsem zvědavá, jak to celý dopadne a držím nám všem palce, ať se to povede a nejsme tady do 5 do rána. Doufám, že to zvládnu a podám co nejlepší výkon, budu se snažit být bad bitch, i když jsem normálně takový spíš sluníčko. Jak se ti líbila cesta semka? Hele, bylo to v pohodě, protože Anička nám prakticky objednala private car. Jelo nás to jenom 8, takže to bylo úplně super. Jeli jsme merglem hezky z Prahy do Brna a bylo to v pohodě, jenom 2 hodiny cesty. Teda včera v 11 večer a zvládli jsme to. Hele, máme za sebou 2 scénky, takže ještě podle mě přijde to pravý vzruš a těším se na to, jak jakoby celý to bude dál pokračovat. Zatím se to táhne, ale já si myslím, že prostě jak se tvoří ty celý konstrukce, ty scénky, tak prostě než se to naplánuje, než se to prostě sestaví a takhle, tak to trvá. Ale potom, jak už budou takové ty scénky, co nepotřebuješ jako dělat třeba alobalovou stěnu nebo folie, tak to bude odbíhat jako rychleji a teď máme druhý Aniččin outfit před sebou, takže se těším. Těšíš se ještě na celý průběh? Těším se, protože jsem jakoby Aničce hodně pomáhala, jak se sbíráním lidí, tak jsem jí stylovala, dělala jsem jí make-up, no a celkově jsme to tak nějak plánovali spolu hodně, takže se na to těším. Kolik bys dala bodů Aniččině nové písničce ještě? 10 z 10, mě se to strašně líbí. Fakt jsem z toho úplně nadšená, úplně jsem si říkala, to je mega dobrý, jakože já jsem to včera poslouchala právě v tom autobusu nebo minivanu, v čem jsme jeli a byla to bomba. Do Maršálku hezky a Zdravíme do videa. Jak vám to jde? Jde nám to asi snad dobře. Zdravím maminku. Hned po první úvodní scéně jsme začali hromadně připravovat další 2 scény a to byla první zeď z alobalu a druhá taky vlastně zeď, dá se říct, z folie igelitové. Tady je hrozně dobrý zvuk takhle. To je hrozně. Jo no, ona musí jenom být hezká. Ukaž zadek, no, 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 no. Jdem na to. Anet. Takže teďka je náš úkol prostě zničit tady ty folie. Natočíme to třeba 4x celou písničku a jednou to zaspívám, když je ta folie, úplně v klidu. Potom po druhé, když tam budete dávat ruce ze zadu, po třetí už ta folie bude potrhaná a po čtvrté už bude úplně posprejovaná. How do you feel? Je mi krásně. Protože mám na sobě tenhle outfit, mám tyhle vlasy, mám tenhle make-up a cítím se prostě konečně dost dobře. You look amazing. Trošku na káry. It's amazing. Vidíš, jsi něco na kameru, ne? Jseš na káry, kámo, přestaň. Takže určitě vás bude zajímat, odkud je tenhle skvělý outfit, takže vyráběla ho Anetka Anet Marie, určitě jí dejte nějaký support na jejich sociálních sítích, protože to bude brutální. A cítí se v tom hezky. Tady jsme potom tvořili efekt, aby se ty folie hýbaly, takže tam stojí, nevím, asi 5 lidí a hýbe. Tak za mě je to parádní zatím, docela si to užívám, je tady nás dost a atmosféra je skvělá a myslím si, že to je pro dobrou věc.
Je to super, je nám strašná zima, když se tady klepeš úplně, všichni se tak klepem, ale je to v pohodě, zvládáme to, prostě máme v sobě lásku a to nás zahřívá. Písnička? Zatím jsem ji slyšel asi 20krát, ale jenom jako určitý části. Jo, jenom začátek takže... zatím, ale je to super, je to hodně odlišný styl, jako co normálně Anička dělá, takže já jsem ten tam. Drop je fajn a myslím si, že to bude velmi populární, protože to je pro hodně široký spektrum diváků a posluchačů, takže... Jo, tak je to dancehallová písnička, takže... Je to jako ideální trefa, hlavně i ten pattern těch drums jsou... Prostě přesně to, co ty lidi chtějí slyšet. Jak se ti líbí písnička? Strašně se mi líbí. Mám ráda ty beaty, prostě houseový, takový houseový vibes. Dancehallovej. Mám spíš dancehallovej. No, a to se mě není strašně líbí. A ten text jako je taky moc dobrý. Je to moje první natáčení nějakého takového většího videoklipu. A jakože, aj ta, jakože... že ty osvětlení a tato nikdy nezažila, takže to je zážitek už sám o sobě a taky je tady strašná zima, ale to se dá opominout, že to je prostě velký zážitek. No jakoby já očekávala, že bude uzavřený prostor s radiátorama. Nebo nějaký... Tady mám točit tebe teď. Okay. Mám důležitý úkol. Ahoj video. No je to strašně zajímavý, to takhle sledovat tu realitu, jak se to tvořilo. A tady přichází moje nejoblíbenější část sprejování, kdy jsme se ty folie prostě snažili jednoduše zničit. Ne, ale to je jasný, co stávalo za týma. A dneska tady jsem s... Maxwellem, ahoj. Jo. Kolik máš už za sebou skleniček proseka? Přestal jsem počítat. Já se tě zeptám, jak se ti líbí Aničky nová písnička? Je to banger. Je to naprostej banger, akorát nevím, jestli je úplně jako... cílený na její cílovou skupinu, no. Kolik zítra ráno jedeš do Prahy? Jedu v 5 ráno, končíme tady snad ve 2, no. Jak jsi zatím užil natáčení? Úžasné, jsou tady super lidi, všichni tady kolem mě, všichni tady v backstage, ve frontstage, tady tenhle chábr, všichni, do jednoho jsou tady naprosto skvělí. Dneska tady děláme rozhovor s krásnou... Baru SH. Je to tak. Takže, Baru, jak si to dneska užíváš? Užívám se to naprosto dokonale, je tady zima minus 20 stupňů, myslím, tak nějak jsem se koukala na mobil, ale zatím je to úplně super, čupr, točíme do 2 ráno. Co je tvůj největší red flag u mužů? Muži. Už je 11. hodina večer. Ahoj video. Ahoj video. Video. Ahoj video, znovu, ale počkej, teď. Ahoj video. Tak, tady už máme nasprejováno tuhle scénu. Opět mě prostě přišlo, i kdyby to bylo 5 minut, ale zase jsme ji natáčeli úplně. Klidně třeba 2 hodiny jsme nad tím strávili. Fakt to nebylo vůbec jednoduchý. Čau, mami. Promiň, měla jsem jít 10 doma, náš pes se tam podle mě pochcel, posral, nejedl, ale už jedu. Je to hnusný tady ty? My nikdo ty krabičky nechceme a koupili jsme 2 krabičky cigaret, tak prostě... Fuj, to smrdí. Já neříkal, že maximálně 6 stejků, že víc to. Jo, takže přišla další scéna, pojmenovali jsme ji Řezník. Řezník měl za úkol kouřit cigarety a on není kuřák, takže proto jsme si dělali srandu, že zvládne maximálně 6 stejků a pak možná odpadne. Toto je super. A strašně se mi líbí, taky tam vidět decentně, jako by to už je. Wow. No takže mám pocit, jak se cítím. Strašně tady smrdí cigarety, nenávidím cigarety.
Každopádně moc kuřáků celkově v místnosti nebylo, takže než jsme tam vykouřili několik těch cigaret, protože jsme je potřebovali, no i na tom stole, jak leží, prostě kolem hlavy udělat takový efekt, zase to trošku děsivý. Aspoň kdyby to tady tak nesmrdilo. No jako je to náročný, je to náročný. Tak odkrýváme. Tak jdem na to. No tak vykouřit tolik cigaret nebylo úplně jednoduchý taky. To jsou přesně, jak říká Anička, nejhezčí šaty jsou ty, kde máš odhalené záda. Po scénce řezník přicházela scénka rande a třeba 20 minut jsem se šněrovala do těchhle šatů, prostě nějak to nešlo. Babiško, jsi fakt mega kameraman, ale nemusíš natáčet jako vše, jo? Ajaj, nějak to tam prostě dejte ty špagety. Jo, to vypadá pěkně. Hej, ty svěčky vzadu asi... Scénka rande. Tak ve videoklipu jsou dva čišníci a jeden představuje dobro, je vlastně upravený, čistý a druhý je zmanipulovaný tou zmijí a tudíž je i celý pošpiněný. Mám úplně špinavou košili, no, tak to nás taky bavilo jako špinit. Ta scéna rande je naprosto dokonalá a za mě je to jedna z nejlepších scén v celém tom videoklipu. Strašně se mi líbí a někdy v mezičase se tam teda ještě opravovala ta zeď z alobalu a teď přecházíme na scénu s alobalem. Jo, ještě jsme natáčeli nějaký ilustrační záběry. Tady třeba Anet jedla rtěnku. Prostě. Jo, chtěli jsme, aby to bylo trošku crazy. Je, v tom je teplo. Yes. Yes! Tam je teplíčko. Jo, by the way, je 3:30 ráno. Cože? Já tak. No a v téhle části vlogu hlavní kameraman už spal, takže záběru není moc, ale byli jsme už totálně vyřízení, byli fakt jako 4 ráno, strašná zima, čekali nás poslední scénky, takže jsme je natočili úplně rychle a tady to uvidíte už jenom ve zkratce, jak vypadali. 10. hodina točení. Tak já doufám, že se vám vlog z natáčení videoklipu Zmije líbil, že dokážete vidět, kolik se tím stálo práce a jsem strašně ráda, že spousta z vás to tolik ocenilo a videoklip se vám líbí a podporujete ho, takže nás to všechny moc těší a snažili jsme se udělat fakt to nejlepší, co se dalo. Loučíme se s vámi, doufám, že jste si užili vlog.